Badmintonový oddíl TJ Monta z Hradec Králové vznikl v březnu 1981. Tehdy 18 hráčů využilo nově postavené sportovní haly při základní škole Kukliny v Hradci Králové a založilo v právě nově vzniklé TJ Montas nový oddíl badmintonu. V současné době má 100 členů, z toho 70 dětí. Klub se orientuje převážně na výchovu mládeže. Tak začínáme s dětmi mezi 6 až 8 lety a potom samozřejmě jsou juniorské kategorie ve věku 11, 13, 15, 17 a 19 let a potom jsou i kategorie dospělých. Trénujeme každý den a potom ti hráči, kteří dneska úspěšně získávají medaile na mistrovstvích České republiky, tak ti trénují i dvakrát denně. Soustavná sportovní práce, pravidelné tréninky i houževnatost přinesla klubu nespočet ocenění a získaných medailových pozic. Tak v loňském roce máme hráče, kteří získali medaile právě na mistrovstvích České republiky v kategorii U17. To byli 4 hráči a potom jeden hráč nám získal i bronz na mistrovství České republiky v kategorii dospělých. No a v minulých 2-3 letech jsme měli hráče, kteří pravidelně získávali medaile, nejenom medaile, ale i tituly na mistrovství České republiky dospělých a dokonce i hráče, kteří startovali na mistrovství Evropy a mistrovství světa. A to všichni byli hráči vychovaní tady oddílem TJ Montas. Klub má řadu výrazných sportovních nadějí už v žákovských kategoriích. Mezi nimi například Dorotku Kastnerovou, která na turnajích bere medailové pozice. Pan trenér to zmínil, že si největší naděje klubu. Zeptám se, kdo tě vlastně k tomuhle druhu sportu vůbec přived. Jak ti to napadlo? Tak moje ségra začala hrát badminton, tak jsem to zkusila taky a začalo mě to bavit. Tak jsem začala hrát a pak jsem se zlepšovala. Badminton patří mezi nejrychlejší raketové sporty a vyžaduje skvělou kondici. O čem tenhle sport je, řekni mi, je náročný, že jo? Jo, je náročný, je o rychlosti, o rychlých startech, o výdrži a tak jako o přesnosti a o vašich psychických stavech. Badminton je individuální sport, ale my v současné době klademe důraz na soutěž družstev. To má svoji krásu a v minulosti jsme hráli extraligu, nejvyšší soutěž dospělých v České republice, velmi úspěšně a byli jsme takové zjevení v té České republice, kdy jsme nastupovali v podstatě jenom s vlastními odchovanci. No a to stejně se nám dařilo v loňském roce, kdy jsme v první lize, což je druhá nejvyšší soutěž, obsadili třetí místo a základ toho družstva tvořili ti extraligoví hráči a potom jsme je doplňovali těmi hráči, právě těmi medailisty z té kategorie třeba U17 a v tomhle tom trendu chceme pokračovat. Klub má do budoucna 2 cíle. Učit děti hrát správně technicky badminton a také z nich vychovat dobré sportovce.